Buildtema se standardně dodává bez háčku či jiného příslušenství pro odlov keší. Naši figuranti si proto háček vyrobili své pomocí z kousku drátu a lepící pásky. Jsou to inženýři, vidíte? Ještě vyzkoušet pevnost a můžeme vyrazit. Občas bývá zdlouhavou částí odlovu Buildtema keší její dohledávání. Kačeři chodí dlouhé minuty po lese a namáhají krční páteř pozorováním korun stromů. A to je ona, keš, kterou budou pomocí Buildtemy sundavat. Při vysunování dílu Buildtemy je potřeba každou vysunutou část po otočením zaaretovat, aby Buildtema držela. Při špatném zaaretování se vám může během odlovu prudce složit a prorazit víčko na druhé straně, což je stav velmi nežádoucí. Výborně. Keš je vyzvednuta a stejným způsobem Buildtemu složíme. Po jednotlivých částech s pootočením. Keš předáme logovacímu týmu a poté ji stejným způsobem vrátíme. Při odlovu podobných keší lze i improvizovat a lovit Buildtema keše bez Buildtemy. Musíte ovšem mít štěstí na nalezení vhodného nástroje, který bývá mnohem těžší, neskladnější a manipulace s ním je celkově náročnější. Dále je potřeba dávat pozor na to, aby vám některý z pomocníků během logování neulámal všechny háčky, nebo nedej Bůh pomůcku neukradl či nesežral. Vracení keše zpět je s tímto nástrojem opět fyzicky náročnější a věřte, že takto jít celou sérii fakt nechcete. Jdeme dál. Ještě jednou si připomeneme základy práce s Buildtemou. Vysunout, během vysunování aretovat, ulovit keš. A pozor, tady nám keš vypadla z háčku, sjela po tyči dolů a našeho figuranta dole málem klepla petka. Bravurně ale celou situaci zvládl. Logujeme, vracíme a můžeme dál. A co vy? Už máte také svou Buildtemu? K dostání na geofashion.cz